Ve sportovní hale Hradecké Slavie se konal mezinárodní turnaj mužů ve volejbale. Tak máme tady mezinárodní turnaj mužů v hale Slavie. Máme tady 7 extraligových týmů z naší soutěže, slovenskou Myjavu, která hraje nejvyšší soutěž, pak polský Valbřich z našeho partnerského města a pak tady máme ligové manšafty domácí Slavie a Velkého Meziříčí. Nejprve se hrálo ve 4členných skupinách a poté ve 3členných skupinách o konečné umístění. My jsme tady pravidelně pořádali turnaj prvoligových manšaftů, což jsou druhé nejvyšší soutěže, kde jsme jí dlouhé roky hráli a letos jsme se rozhodli tady pozvat manšafty z nejvyšších soutěží, protože si myslíme, že v Hradci tato soutěž chybí, tak aby i diváci, i naši nejmenší hráči, mladší hráči mohli vidět své vzory. Ve vyrovnaných finálových zápasech zvítězilo Karlovarsko před Odolenou Vodou.